Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 22. týdne, které pro vás připravila Strakonická televize. Lidem vadí, že na tržnici u svaté Markéty jsou zavřené stánky. Rekonstrukce ulice Švandy Dudáka má začít letos. Na Jamboree vystoupilo 9 kapel z celé republiky. Tržnice u svaté Markéty v samotném centru města nefunguje podle představ jejich návštěvníků. Lidem na tržnici vadí absence stánků s občerstvením i to, že většina z nich je v současné době zavřená. Jakoby prodejci o pronájem stánků na tržnici u svaté Markéty ztratili zájem. Pouze 4 stánky jsou v současné době obsazené, ostatních 6 zeje prázdnotou. To se nezlobte. Tady jeden, tamhle jeden. Jinak to bylo plný. Byla tady větší výběr všeho. Zeleniny. Nové stánky přitom splňují všechny požadavky, které si kdysi prodejci přáli. Mají v nich zavedenou vodu, elektřinu i vybudované odpady. V čem je zakopaný pes? Minulý týden byl zeptat na městě, kolik by chtěli měsíčně za stánek. A k mému šoku 6 000 mě bylo řečeno. Tady na městském úřadě, když si k tomu vemu ještě náklady na vodu, elektriku a na tohleto. Podle místostarosty města Milana Jungwirta ale nájmy zvýšeny ani jinak upravovány nebyly. Tak ty ceny jsou ještě z minulého volebního období, současná rada s těmahle cenama nikterak nemanipulovala, ty zůstaly stejný, tam se nic neměnilo. Od února 2012, kdy město ukončilo smlouvu jedinému nájemci tržnice, jednají s jednotlivými prodejci pracovníci majetkového odboru radnice. Ti nám potvrdili, že výši nájmu ovlivňuje velikost stánku, jeho vybavení a doba pronájmu. V pronajatých stáncích si spotřebu vody a energie hradí nájemce sám dle nainstalovaných měřidel. V nájmu je započtena pouze spotřeba vody a energie za užívání společného WC. Nájemní smlouvy na pronájem současných nových prodejních stánků byly uzavírány od října 2013. To je opravdu na zvážení každého. Ty ceny jsou tam od 3 500 za 20-metrovou buňku po nějakých 4 500 za 25-metrovou buňku, ale to už jsou ty gastrostánky, kde už je nějaký lepší vybavení té buňky. Ale všechny obě dvě tyhle ty ceny jsou podle mě přijatelné a nikterak neomezují v tom sortimentu. Na tržnici jsou v současné době neobsazeny 3 stánky o rozloze 20 metrů čtverečních a 2 takzvané gastrostánky vybavené dle požadavků hygieny. Jejich rozloha je také 20 metrů čtverečních. Sortiment na tržnici je řešen platným tržním řádem, i když ten je možné podle pracovníků majetkového odboru upřesnit. Ano, v předcházejících obdobích tam byly spory mezi jednotlivými těma prodejci, ale to rada vyřešila. V tuhle chvíli nemáme žádný problém a věřím, že v dohledné době se ten sortiment tam zlepší. Názory lidí na to, co by se mělo ve stáncích na tržnici prodávat, se různí, ale většina námi oslovených se shodla na občerstvení. Pekárnu domácí, zeleninu, ovoce, je to tržnice, přebytky. Takový, jakoby, jak jsou trhy, tak něco takového. Možná toho občerstvení, že by tu mohlo být víc, já nevím, já sem nechodím zase až tak často. Ale dneska třeba tady není nic, že jo, nějakej, co já vím, bramboráček, nějakej, já nevím, prostě takový to rychlý občerstvení. To by mi tady možná drobet chybělo, ale jinak zajdu ráda, když je ta sezona, když je plná sezona, je to tady pochopitelně trochu jinačí, jo. Rozšířit sortiment tržnice se město snaží pouze nainstalováním prodejních stolečků, které si každý může pronajmout na neomezenou dobu a nabízet přebytky z vlastní zahrádky nebo své rukodělné výrobky. Zemědělské přebytky lze nabízet i bez živnostenského oprávnění. Cena prodejního stolečku je 10 korun za metr čtvereční na den a platí se na místě u zaměstnance městského úřadu.
Letos má konečně začít dlouho plánovaná rekonstrukce ulice Švandy Dudáka. Ulice Švandy Dudáka patří mezi ty, které zoufale volají po opravě. Projekt na její rekonstrukci je hotový už 5 let. Proč se k jeho realizaci přistupuje až nyní? Tak pro nás to bylo, když jsme přišli na radnici, v podstatě otázka našetřit peníze na tuhle akci, protože tam nečerpáme žádnou dotaci, to se všechno platí z peněz města, takže v okamžiku, kdy jsme měli dostatek peněz na účtu, tak jsme se rozhodli tuhle akci realizovat. Obyvatelé této části města se tedy mohou těšit na nový povrch ulice i opravené chodníky. Rekonstrukce ulice Švandy Dudáka by měla začít v letošním roce, když dopadne dobře výběrové řízení. V letošním roce se počítá, že by se začalo a příštím roce se počítá, že by se dokončilo. Generální oprava ulice začne u točny autobusové zastávky Sídliště a bude pokračovat až ke křižovatce s ulicí profesora Skupy. Budeme to realizovat po částech tak, aby ta celá ulice nebyla ochromená. Je to v podstatě kilometrová ulice, takže po částech. Konec předpokládám někde v polovině příštího roku. Nicméně v ty hotové části nebo ty části, do kterých se nebude stavebně zasahovat, budou neustále v provozu. Důvodem k rekonstrukci ulice Švandy Dudáka není ale jenom nekvalitní povrch vozovky, ale také to, co je pod ním. Tak ta vozovka je opravdu s vykřičníkem, ta je opravdu špatná, nicméně tam bude docházet k rekonstrukci jak kanalizace, vodovodní sítě, veřejného osvětlení, ty chodníky jsou taky v zoufalém stavu. Ta ulice projde celkovou rekonstrukcí. Ve Strakonicích se uskutečnil další ročník Jamboree. Hudební festival country a bluegrassové muziky se konal pod záštitou městského kulturního střediska Strakonice. Příznivci country a bluegrassové muziky si opět nenechali ujít Jamboree. Strakonický festival country a bluegrassové muziky na Strakonickém hradním nádvoří. Jeho počátky se snažil vylovit z paměti jeho organizátor, dramaturg a kapelník skupiny COP Míša Leicht. Je to vyloženě strakonická záležitost, ale kolikátej ročník, já si to nedovedu přesně, myslím si, že od roku 90, v 90. roce se to jmenovalo ještě Strakonický rumpál, takže to funguje od 90. roku, tenhle ten festival. Na Strakonickém hradním nádvoří vystoupilo 9 kapel z celé České republiky. Jejich výběr ponechali organizátoři na Míšovi Leichtovi, který country a bluegrassovou scénu podrobně sleduje. Vybral jsem kapely, protože jezdím po celé republice a vlastně vím, ty trendy tak nějak sleduju, tak jsem vybral kapely osvědčený, anebo kapely nový, který jsou šikovný. Připravit festival určitě není jednoduchá záležitost. Připravujeme se na to zhruba od prosince, kdy vlastně už bukujeme kapely, kdy jsme už s Míšou věděli, koho chceme pozvat, protože se opravdu pohybujeme po těch festivalech s vlastníma kapelama, tak víme, jaká je úroveň a koho je možné pozvat, kdo by mohl zaujmout. Návštěvnost na specificky zaměřených festivalech country a bluegrassové muziky bývá kolísavá a proto letošní počet diváků na hradním nádvoří organizátory Strakonického festivalu potěšil. V dobách, kdy Jamboree probíhalo vlastně v letním kině a tady na nádvoří hradu byla vlastně vedlejší scéna, tak to se tenkrát ale mluvilo o tisícových návštěvnících, jo, o tisícových počtech, ale ta tendence v celé republikově vlastně klesá. Ale já mám pocit, že tady u toho Jamboree, kdy jsme dělali naposledy před 2 lety, tady ten ročník, ten první takový ten jenom hradního nádvoří, tak dneska je tu minimálně 2x lidí, takže mám velkou radost, že to, myslím si, že ta návštěvnost stoupá určitě. Když přijdou diváci, jsou spokojení účinkující i dramaturg, zvláště když na scéně klape všechno, jak má. Výborný zvukař. Kapely hrajou tak, jak mají, to je osvědčený a prostředí je krásný, protože tady to nádvoří toho hradu je fantastický a lidi se nám sešli a jsou výborní. A pojďme ke sportu. Strakonští volejbalisté vyzvali v 11. kole krajského přeboru Bčko Českobudějovické Lokomotivy. Zápas na domácím kurtu v Dražejově přinesl dle očekávání další vítězné body pro strakonický tým, který si tak díky skvělé hře odnesl ze zápasu jednoznačné vítězství 3-0 a připsal si na své konto již 9. vítězství sezóny. Domácí hráli od prvního zapískání Píšťalky aktivně a velmi rychle se dostali do vedení. Soupeř na muže od Otavy nestačil a často se během hry dopouštěl zbytečných chyb.
Strakonští volejbalisté splnili roli favorita zápasu a dotáhli utkání do zdárného konce. S výsledkem zápasu byl spokojený i hrající trenér Václav Svach. Dnešní zápas s Lokomotivou byl pro nás překvapivě až dost lehký a jsem rád, že jsme jednoznačně vyhráli a že si mohli zahrát všichni z lavičky. Tým strakonických volejbalistů si dlouhodobě udržuje první pozici v tabulce. Tak vzhledem k tomu, že dlouhodobě vedeme poměrně o dost bodů, tak jsem spokojený a zapojujeme opravdu, snažíme se mladé hráče, kteří se předvádí v velmi dobrém světle a velmi nám pomáhají. Strakonické volejbalisty čeká 30. května zápas na domácím hřišti Spartaku Kaplice a poté budou strakoničtí hrát doma. Na zápas proti Slovanu České Budějovice se mohou diváci přijít podívat do sportovního areálu v Dražejově 6. června od 17.30. Jihočeský rallycrossový závodník Roman Častoral sbírá jeden vavřín za druhým. V posledním závodě rallycrossu v Sedlčanech tomu nebylo jinak. Roman Častoral patří k nejznámějším a také nejúspěšnějším českým rallycrossařům, který za svou kariéru rozdal už tisíce autogramů. V letošním roce započal svou 23. sezónu. Nemám úplně tohle spočítaný, ale vím, že dneska v tom rallycrosse jsme s těchto českých jezdců, já si myslím, skoro nejdýl, tak nějak aktivně závodících po celou sezónu a tím, že jedem hodně šampionátů, tak nejen, že jsme tak nějak v Česku populární, ale my jsme skoro populárnější v zahraničí. V prvním letošním závodě rallycrossu na našem území nenechal nikoho na pochybách a dojel si na svém Oplu Astra pro vítězství ve své třídě. Zcela jednoduché to ale v Sedlčanech neměl. Ve finálové jízdě sváděl strhující bitvu s Jakubem Bitmanem. Častoralův tým je vyloženě rodinnou záležitostí. Tvoří ho táta se synem. Já mám v podstatě hodně malý rodinný tým, v podstatě já dělám na autě a děláme v podstatě na autě s tátou, s tím, že nám finančně pomáhají naši sponzoři, kterým za to děkujeme a na závodech nám většinou někdo pomůže, nějaký mechanik nebo něco takového, ale v podstatě, když to řeknu, tak to auto děláme tak nějak skoro ve dvou. Romana Častorala čeká i letos těžká, náročná sezona, při které tradičně zavítá do zahraničí. Takže v letošní sezóně budeme startovat na všech šampionátech mistrovství České republiky a tím, že v Česku nemáme úplně tolika tratí, tak se budeme účastnit jak v Rakousku, tak v Maďarsku nějakého závodu. To je v rámci toho mistrovství České republiky, samozřejmě pojeden dva závody tady v Sedlčanech v Česku a potom budeme startovat v podstatě v celé zóně střední Evropy, to znamená, minulý týden jsme se vrátili z Polska, něco se jede v Rakousku, něco se jede v Maďarsku, pojede se v Itálii, to je ta zóna střední Evropy, samozřejmě do ní spadá i Slovensko, kde jsme startovali na prvním závodě na Slovakia Ringu a budeme se tam vracet na poslední závod úplně letošní sezóny. Pak samozřejmě budu startovat v mistrovství Rakouska, v mistrovství Maďarska a odjeden celý mistrovství Slovenska. Vypadá to, že Častoralův tým se v sezóně nezastaví. Má Roman vůbec ještě čas na něco jiného? To závodění mi zabírá hodně času, ale samozřejmě se snažím sportovat mezi závodama, protože ono to bez té fyzičky, ať už v tomhle tom horku, který přes léto bude hodně těžký, je hodně těžký. K tomu se přidá ten stres a ten adrenalín a potom i v tom autě je jakoby hodně ta fyzická námaha. Rallycrossové šampionáty jsou v polovině a Roman Častoral po třech závodech vede tabulku bodování mistrovství České republiky ve své třídě Super Touring Cars do 2000. Na konci sezony se za katovickým rodákem vrátíme, abychom vám přiblížili, jak úspěšný byl pro něj rok 2017. Vážení a milí diváci, to je z našeho zpravodajského bloku vše. Přeji vám krásné letní červnové dny.